oslav 100 let založení kopárny Zakřany. Příští rok bude druhý ročník. Už to nebude pro nás tak hektické, budeme se víc věnovat pouze tomuto turnaji. Byli bychom rádi, kdybyste znovu za rok se za námi přijeli podívat, ještě jednou opakuju, ale příští rok bude startovné, takže sledujte tak naše stránky Sokola Zakřany kolem toho března, dubna, abychom věděli, že není možné do poslední chvíle, že my bychom to chtěli udělat na víc hřiští, takže potřebujeme bránky si půjčit někde, takže s tímhle počítejte, prosím. Tak a jdeme na to. Zaprvé teda děkuji všem aktérům, děkuji všem hráčkám, jsem rád, že to skončilo bez zranění, doufám teda v pohodě, tady není nějaké skryté zranění. Děkuji divákům za podporu, věřím, že příště to bude větší divácká kulisa. Děkuji Četě za pomoc a jdeme na to vyhlášení. Na 4. místě se umístil tým Babi Teresy. Jsou to hráčky Mirka Hlátová, Klára Kotíková, Veronika Loučková, Míša Návědová, Žaneta Podloucká, Kateřina Milaříková, Monika Loučková a Kristýna Hanušová. Gratuluji taky. Večer to naplníme velký. Třetí místo. Sokol od Smanice. A tam hráčky pro cenu a vyhlášení si kapitánka Martina Petráková a její spoluhráčky Šárka Hrabáňová, Sonja Severínová, Jana Doležalová, Martina Petráková je tady, Zuzana Brňová, Jana Pudíková, Markéta Brňová a Monika Petráková. Ještě moment, já gratuluji. Je podezírají, že to byla Jazyčková, ale nebyla, že ne? Tak tady najdu. Na druhém místě po krásném finále, mně se to teda velice líbilo, že to skončilo takhle penaltově. Má to tu správnou šťávu a ten správný náboj. Skončilo družstvo Čechie Zastávka. A složení děvčat. Lucie Kotasová, Zita Švarcová, Táňa Nováčková, Kateřina Nováčková, Veronika Dvořáková, Martina Kolářová, Nikola Procházková, Renata Krylová, Míša Kremáčková, Markéta Suchá a Klára Suchá. To je Čechie Zastávka. A máme tady vítěze, držitele zlaté medaile. Po krásném penaltovém rozstřelu se tohoto umístění se dobojovali družstvo DFK Teplice. Kapitánka Tereza Komišová a další hráčky Pavlína Cvrčková, Růžena Zajdlerová, Markéta Vlastníková, Nikola Gecová a Veronika Mikinová. Hráčky dostávají pohár, medaili, vajíčku, minidres na žalmanách a diplom. Tak ještě jednou potlesk pro týmy na prvním a čtvrtém místě, pátou z Braslavu jsme ohodnotili. A jdeme na další vyhlášení. Nejlepší střelkyní dnešního turnaje se stala Šárka Hrabáňová ze Sokola od Smanice. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 branek. Šárka dostává diplom, čvánek s vaším logem Sokola Zakřany. Šáry, já gratuluji. Gratuluji a líbá. Za všechno, co jsem s tím měl, tak
Další vyhlášení máme nejsympatičtější hráčka turnaje, to tady byla mezi námi opravdu dlouhá rozprava a nakonec tuto cenu získává z Čechy zastávka Táňa Nováčková. Gratulujeme, Táňa dostává samozřejmě diplom a cenu pro nejsympatičtější hráčku. To si nenechám. A čeká nás poslední vyhodnocení a to je nejlepší hráčka turnaje. A nejlepší hráčkou turnaje jsme se rozhodli zvolit hráčku z TFK Teplice a to je Veronika Bikinová. Veronika dostává rovněž diplom a takový upomínkový dárkový předmět. Takže ještě jednou děkuji všem aktérkám, děkuji jejich realizační týmu, poslední potlesk pro dnešní turnaj a za rok nashledanou. Doufám, že se vám to aspoň trošku líbilo, děkuji Petrovi Orlovi, se kterým jsme